na jedné z nejposvátnějších staveb na tomto světě. Borobuduru, hora milionu záhad. Nikdo neví, kdo a jak chrám postavil. Jedna věc je však jasná. Jeho tvůrci chtěli zanechat poselství, přesné pokyny, jež přestojí muka času. Mnozí si myslí, že Borobudur je jen chrám, ale je mnohem víc než jen to. Stojíme na velkolepé trojrozměrné mapě. Mandale, tajně kódující kroky, jak se stát superčlověkem. Vaše já, self, nelze nalézt nikde ve vašem mozku nebo těle. Borobudur nám nabízí vodítko. Já, self, sestávající z 5 vrstev. Po narození v tomto těle vám bylo dáno jméno, podle něhož jste sebe poznali. Pak jste měli pocity a věmy. Dotýkali jste se světa a svět se dotýkal vás. Postupem času jste zažili velké potěšení i velkou bolest ve snaze se ve světě nějak vyznat. Ve snaze se chránit jste přidali další vrstvu. Ideje a koncepty o světě a o všem v něm. Naučili vás, co je dobré, co špatné, co správné, co falešné. S tímto nálepkováním jste nikdy nepřestali, protože v nekonečném vesmíru vám dávalo pocit kontroly. Na základě vašich nových ideí a konceptů jste si vyvinuli touhy a vůli podle své touhy jednat. Odloučení způsobené těmito 4 vrstvami dalo vzniknout 5. vrstvě, vědomí sebe sama. A abyste to všechno dokázali, musíte vyřešit největší hádanku všech dob. Sevři ruku, pevněji, tvrději, pevněji, déle, drž to pevně. Víte, co vám brání zažít supermysl? Vy. Samotné vědomí sebe, jehož se tak pevně držíte. Pomalu ruku otevřete. Vnímejte to. Ukázka, jak obrovské jsou náklady na mír.